Tohle byla léčka. Pojď sem dolů. Jdem fightit za odboj. Jdem utíct. Jste? Nikde jaký nejsme. Jdeme. Jdeme. Jdeme bojovat. Ne, rychle. Pojď, ale jinama, ale. Kam pojďte půjde za mnou, pojďte, utíkáme před těma vyličnou a pomalinko je zabijíme, Ne, utíkejte! Utíkejte! Pojď, ale bacha. Tady je strašně moc vod. Nevadí, pojď, já nějaký zabiju. Rychle, když jsem přijít a tady ti to. Už byste mě tady nechali. Kama, prosím, utíkej, Rilly. Kam půjdem? V to rozpět mě nezajímáš, jsi zklamal. Pojďte za mnou. Zapte je všechny. Počkej. Kam jdeme? Ještě nějaký, pojď, nějaký ty pledgery, ještě dokud máme jablko, dokud máme jablko, tak ty pledgery. No počkej, a kam jdeme? Zakázaný bylo to, že si nás takhle podved. Au. Au. Hoši, nikdo to tady neopustí.